Tento krát je to video na hru Farming Simulator 2015. Ano, do toho hra už dávno vyšla, ale já jsem se rozhodnul, já jsem čekal, když si ji koupím. Bylo takový, takže je tady. Můžeme se vrhnout na to, dáme si kariéru. Já už tady jsem si Já už tady mám prostě svět, svůj svět. A já si tenhle svět dám na trojku, abych věděl, že ten budu mít na natáčení. A dáme si takovou jako nízká je pro obtížnost, při obtížnosti nízké začínáme s větším kapitálem a relativně malou bankovní půjčku. Za dokončené mi se získáš více peněz. A takový normální obtížnost je nejlepší volbou pro většinu hráčů, kteří jsou v této hře nováčky. Takže bychom si mohli dát normální. A dáme si tady ten Bjorn Holm. Ty tam pak máte takové věci prostě, že můžete prodávat stromy a tohleto a to, u tam toho nemáte, nebo máte, ale není tam prostě. Není tam takový jakoby rybník, do kterého to může prodávat. Já se omlouvám, že budu vzývat nebo tohle, ale je asi, já vám hned řeknu, je půl 12. noci, pátek 8.5. A takže se omlouvám. Zatím se nám to načítá. A nevím, kdy toto video vydám, ale doufám, že co nejdřív. A jinak teda den, kdy to natáčím, je 8.5. A už jde mi do hry? Tak. Ne, nechceme si projít to. Tak. Už máme. Já můžu to cítit. Tak. S tím rozložíme kombajn. Tak už tady mám prostě takovýhle. Tady máme prostě takhle. Tu je zastrojeno, jak to novější stroje. Omlouvám se. Tak, jsem zpátky, omlouvám se, ale zapnou to. Nebo já jsem to jednou trošku na internetu. Tomu. Tak. Ten energie se tady dělají ty koleje. Nejen si zatím pracovníka. Tady máme takhle traktor na to. To si necháme. Tohle se tady zatím musí. A si vybali a dva. Tam. Tady uklidíme zatím dovnitř tady. Tady dělám to jako děti. Tak je to takový menší. To je to. Tak tady si jsme tady na to. Au.
Traduzione del film di Tipo. Quello di fungato arriva a questo è sempre specie per però però è qui. Oh, vedi che non c'è niente. Guarda. Spero che non so se ci chiede da un prende la voce, no, non lo so. Dovrei mettere il gruppo tattoni. Vado a finire, vado a mettere la voce. Se c'è la messa, se c'è la messa, se c'è la messa.
Tak, tohle jsme dodělali. Nebo dodělali, další to jsme dodělali. Tady jsme si opečí. Tak to je to zase. To mi takhle dobře. Jdeme, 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 jdeme. Další kruh to. Tak my tam 100%, takže tady vysypat očkem, dáme tu rovnu ven. A jak je to rozmazení, jako když takhle všechno pojedu, jo. Tak vod, jak je to rozmazení, prostě je toho soudu. Tak. Teď když vystoupím, podíval se sem, tak to si padnu prostě na jednu stranu. Takže se to prostě rozsype na stranu. A podívej se to prostě sype na jednu stranu, když si toho nesype. Tohle rozdíl. Pojedeme dál. A jedeme, jedeme. Jo, za chvilku to bude mít hotový. Mám si to nic nemluvím, ale dovol se mi nevěděl na jedním videem. A pokud mě nemáte ještě jednou to vnitra, takže můžete mě třeba na Instagram, tak si můžete sledovat na Instagramu.
nebo na Twitteru můžete sledovat a taky přemýšlím, že bych dělal někdy jakoby ask otázky nebo ask a odpovědi, otázky a odpovědi, asku, nebo si vidět, že nechci zády, ale otázky a odpovědi, nebo otázky a úkoly, abych vám na ně odpovídal. Dělal úkoly, třeba, že by nějaký den. A tak napište mi do komentáře, co si o tom myslíte, je to dobrý nebo není dobrý nápad. A to je dobrý nápad, tak mi určitě napište. Vy napište, co si o tom myslíte, no. Tak, posypou. Tady se tady. Já vidíte, že to tam již... Když se to splním, takže... Začneme... Dorse... Tak... Já měl si mě, že si tam dám teda ten? Já spravím nevýšení. Já jsem dál ten nahaný. Spravím ten, kde je máme. Ten tam dá kombaj. Já by nebyl humor. Já dám se tím tamhle. Já jsem se vymyslím na někde. Jo. Tam tady. Tady je taky schované. Tohle je to. Jo, a mně se líbí. To odpojím. Tak ono je to, že jdu na odek, no, no právě to teď nevidíme. Ale... Tak mám to tak, jo. Hej, vidíte, jak třeba ještě teďka? Co to závají? Máme tak. Teď když vám to kážím. Tak vidíte ty žlutý plyny, jak tam jsou. Pod tím zeleným vypátečem. Když to odpojím, tak jsou zase u kola. A zase zpátky. To mě to vidí. Tohle to, to je... Jsou detaily, ale... Pěkný detaily. No to vám jsem, ale pěkný detaily to jsou. Takže... Tak, tadyhle to hrané vykopit. Máme si to vykápit do boku, ne? Tak. Tak. A vidíte, tady jsou třeba taky ty klíněny. Já bych třeba tady jenom vidět. Aha, jsem nechal. To mohl bych tam třeba se pojavit i na brambory. Yeah, I'm gonna go.
aconteceu com a minha Okamura Hill, né? Tá, bom, é a vitória, né? Tá, que foi a primeira, sim. E Ambrambore. Super Vince Polotinos. Dos perichin cancelados, Yeah, big setup of weird for you all. Oh, too much device on the shit and for you all to check.
Ja ću vama prvi kad ti kažu da mi ćemo kupiti na prvu prvo, ne? Kad imamo trve TV, a kupi mene u skladnu. Ja, da. Da idu za mi tebi.
opatření čtyři roky, to bych to dělá, takže jenom tam ukážu, tak tady můžu tak na vás, tam teď dále tak, tam to ukážu na stromu, já si ukážu, tam ukážu pořičku všichni. Aha, to se nepokázá. Tak to. Když takhle poštancová tvůj, můžu poštancová tvůj, máme 50 minutící, tak to je tak tam krásně. Stále je v čem, někde si něco vypadí, no. Tento díl byl první díl na Planet Simulator 2015, byl takový další, ale ukázalo se vám asi nějaký díl. A to je důležitý. Další věci si můžeme ukázat v dalším díle. A tady to zvětšíme.
barındırmanın salı üzere güneşi tanımıyor. Necháme si to na další díl. Já se s váma tady pro tento díl rozloučím. Pokud se vám toto video líbilo, nezapomeňte odejít video lajkem, palce nahoru. V případě koment, co se vám líbilo, nelíbilo, nebo like. A pokud mě nemáte odběr, tak pod videem zločit to odebírat a já se s váma loučím. A u dalšího videa, nebo u streamu, nebo u čehokoliv se vidíme. Adios!